Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekl a v dnešním videu se budeme bavit o novém zařízení, které nám přibylo do tohohle z toho digitálního programu a tím je pH kontroler s pH sondou, který nám ovládá dávkování CO2 do akvária. Na úvod videa bych vám rád připomněl, čeho všeho se tenhle ten digitální program týká. Aktuálně u tohle z toho akvária Eheim Inspiria 330, které má objem okolo 300 litrů, máme nainstalovaný filtr z řady elektronik, který můžeme ovládat pomocí internetového rozhraní. Stejně tak můžeme ovládat osvětlení, topítko, krmítko a nově i tenhle ten zmíněný pH kontroler. Do budoucna se ještě můžeme těšit například na UV lampy nebo dávkovací čerpadla, ale nebudeme předbíhat, už jsem to řekl příliš, ale musím říct, že tenhle ten celý koncept mě velmi nadchnul a opravdu si díky těmhle technologií u akvária můžeme štelovat jednotlivé parametry a všechno si vyladit do nejlepšího detailu. Takže nyní se pojďme pobavit trošku o dávkování CO2 do akvária a o novém pH kontroleru. Pojďme se na úvod videa pobavit o hodnotě pH a co tuhle tu hodnotu ovlivňuje a proč je tak klíčová pro naše akvárium. Takže hodnota pH vlastně nám udává kyselost či zásaditost vody, kterou máme v akváriu. Ta voda v akváriu, například pro tohle to akvárium, by měla být lehce kyselá, ale zase ne příliš. Kyselost vody můžeme ovlivnit pomocí jílových substrátů a dávkováním CO2, tím hodnotu pH můžeme spolehlivě snížit. A naopak, pokud chceme hodnotu pH u akvária zvýšit, tak to uděláme silnějším prouděním vody, že vlastně vodu více prokysličíme a tím vysytíme oxid uhličitý z akvária a hodnota pH se nám zvýší. Dále to můžeme udělat i pomocí vzduchovacích motorků a zároveň tak, ale pořád musíme tu hodnotu nějakým způsobem hlídat, protože zase nesmíme se dostat do příliš zásaditý hodnoty, jelikož to pak nesvědčí našim akvarijním rostlinám. S touhle s tou hodnotou hraje i velmi důležitou roli uhličitá nová tvrdost, čím je tahle ta hodnota vyšší, tím vlastně i ta hodnota pH bude vyšší a bude stabilnější a čím zase tahle ta hodnota bude nižší, tak nám pH bude více klesat, nebo respektive tahle ta hodnota bude nestabilně kolísat a můžeme mít taky u akvária také problémy. Takže měli byste mít na mysli, že tyhle ty dvě hodnoty hrajou u vašeho akvária důležitou roli. A aby u našeho akvária fungovalo vše tak, jak má, tak zde máme aktuální hodnotu uhličitanové tvrdosti 3 a pH je kolem 6,6 stupňů. Pojďme si tedy ukázat, z čeho se takovej pH kontroler od Eheimu skládá a jakým způsobem pracuje v tomhle ekosystému. Takže tenhle ten nový pH kontroler od Eheimu se skládá samozřejmě z pH sondy, která nám měří aktuální hodnotu pH v akváriu.
Tuhle tu hodnotu ta sonda posílá do počítače, do takové malé jednotky, která je v podstatě velmi podobná stmívači a dalším komponentům z řady AHM Digital. A poté tenhle ten počítač ty údaje, které dostane z pH sondy, takže v podstatě pokyn vypnout, zapnout, pošle do elektromagnetického ventilu, který nám zapne nebo vypne dávkování CO2 a tím nám vlastně může pouze snižovat hodnotu pH v akváriu. Bohužel ten pH kontroler nám nemůže hodnotu pH v akváriu zvyšovat. Samozřejmě ale tím, že se ten přísun CO2 vypne, tak pořád nám běží filtrace, prokysličuje nám to tu vodu a to množství toho CO2 v tom akváriu ubyde a hodnota pH se nám logicky zvýší. Takže tímto způsobem s tím pH kontrolerem pracujeme u akvária, ale samozřejmě musíme i do toho pH kontroleru zadat aktuální uhličitanovou tvrdost vody, aby vlastně věděl, s jakýma hodnotama má ten pH kontroler pracovat a aby zároveň i podle Tillmanové tabulky věděl a omezil vás pouze na bezpečné hodnoty nebo bezpečné množství CO2, které do akvária můžete pustit, aby zase voda nebyla příliš kyselá a neotrávili jste si tak živočichy v akváriu nadměrným přísunem CO2. Určitě bychom si měli vyzdvihnout nějaké zajímavé funkce tohle z toho kontroléru. Vlastně úplně nejzákladnější funkce, kterou můžete u kontroléru nastavit, je stabilní hodnota pH. Tím, že nastavíte například u akvária 6,8 a kontrolér vám non-stop ráno i v noci 24 hodin 7 dnů v týdnu drží tuhle tu hodnotu a omezuje tak přísun CO2 do akvária. Tohle ale není úplně moje nejoblíbenější nastavení a proto u tohle z toho akvária využíváme takzvaného biorežimu s tím, že máme nastavené pH 6,6 nebo 6,5 během dne a v noci máme nastavené pH na 6,9. Máme to z toho důvodu, aby vlastně během dne nám šlo do akvária CO2 a drželi jsme se v doporučených hodnotách, aby ho tam byl vlastně dostatek pro rostliny. A v noci, aby jsme zase nešli do zásady, nebo do neutrální hodnoty pH kolem 7, aby jsme se furt drželi lehce v těch kyselějších hodnotách a parametry vody tak byly stabilnější a měli jsme menší problémy s řasou. Tenhle biorežim se dá zároveň ještě nastavit v chytrém režimu tohle z toho kontroleru, kdy se zařízení spárujete s vaší filtrací v biorežimu nebo osvětlením. A také můžete využít i expertní režim, kdy si můžete měnit hodnotu pH na určité hodiny během dne, například kdybyste si u akvária chtěli nastavit polední pauzu.
Abychom tento ucelený systém mohli využívat opravdu naplno a měřili jsme správné hodnoty pH a správně jsme tak dávkovali i CO2 do akvária, tak musíme pečovat o naší pH sondu, která nám měří hodnotu pH v akváriu. pH sonda je poměrně citlivé zařízení, je potřeba jednou za měsíc až dva ji skalibrovat. Tenhle chytrý počítač nám i počítá, kdy byla provedena poslední kalibrace, kolik dnů vám zbývá do další kalibrace a podobně. Takže vy vždycky máte dost času na to si naplánovat, kdy tu další kalibraci provedete, nebo si do té doby pořídit ten roztok, který vlastně k té kalibraci potřebujete. Není na tom opravdu nic těžkého. Za chvilku vám na videu ukážu, jakým způsobem kalibrace probíhá. Musíte ale i u těch sond brát v potaz, že to je zařízení s omezenou životností. Taková doporučená výměna té pH sondy je po jednom roce a velký vliv na to, jakou bude mít životnost, je i péče o tu pH sondu. Nikdy by vám neměla vyschnout, například když si upustíte vodu v akváriu, tak abyste ji nechali další dobu na suchu. A je potřeba ji čas od času vzít čistícím roztokem, kterým vlastně z té pH sondy dostanete například vodní kámen nebo jiné usazeniny, které by mohly znehodnocovat kvalitu měření. A díky vlastně tomuhle z tomu chytrému počítači, který k tomu máme, tak nám vždycky napíše, pokud je například pH sonda vadná, pokud je ji potřeba skalibrovat a vy se tak k tomu nemusíte dopracovávat nějakým složitějším měřením a zjišťováním, což vám samozřejmě šetří čas. Pojďme si tedy shrnout, co vlastně všechno náš nový pH kontrolér umí. Já musím říct, že tohle zařízení mě velmi nadchlo, ačkoliv jsem ve svých minulých videích vždycky na pH kontrolery nadával, jak se musí kalibrovat, jak to je nespolehlivý a podobně, jak vám to může vyvraždit akvária a tak. Naštěstí díky tomuhle tomu kontroleru máme nastavený určitý omezení a hodnoty, pod který prostě nemůžeme jít, abychom si akvárium neotrávili. Máme zde i v počítači ukázaný, kdy musíme tu pH sondu zase skalibrovat, kdy je pH sonda vadná. A tohle nám vlastně šetří spoustu času a nervů a starostí s tím, abychom si pomocí papírkových testů zjišťovali, jestli to měří dobře, jestli to měří špatně a podobně a podobně. Takže za mě je to určitě zajímavý zařízení a zajímavý další krok dopředu v téhle té moderní akvaristice. Já upřímně, ale bych si tyhle ty pH kontrolery nedal do všech akvárií na showroomu. Kdybych měl ale doma jedno takovéhle velký akvárium, který bych si chtěl pořádně vymazlit a se vším se tam hezky piplat, tak si myslím, že by pH kontroler byl určitě zajímavý a dokázal by z tohoto akvárium benefitovat tím, že bych si držel ještě stabilnější parametry a měl bych o to méně problémů s řasama. Thank you.
Jestli se vám ten nový pH kontroler od Eheimu líbí a chtěli byste si ho vyzkoušet, tak u nás na prodejně ve Vysokém Mýtě na tomhle tabletu máte tu možnost. Můžete si vyzkoušet, jaké to je tenhle ten pH kontroler ovládat společně s dalšíma zařízeníma od firmy Eheim. A v podstatě si celý tenhle ten program Eheim Digital prohlédnout zblízka. Pokud tu možnost nemáte, tak jsme pro vás sepsali blog s veškerýma informacema o jednotlivých zařízeních. Po případě třeba v tu dobu, kdy narazíte na tuhle video, tak už tam bude i něco nového, jako třeba UV lampa nebo dávkovací čerpadlo a třeba i něco jiného, co víme, co na nás všechno Eheim chystá. Každopádně, jestli se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte palcema nahoru. Jestli máte ohledně kontroleru, dávkování CO2 a hodnoty pH jakékoliv dotazy, rád vám na ně odpovím a pomohu v komentářích. A budu rád, když přihlásíte odběr pro další videa, aby vám nic neuplavalo. Zatím se mějte hezky a zase brzy na viděnou. Mějte se. Thank you.